Hezký den, i v tomto roce se budeme pravidelně vídat u Expressu Prahy 5. V něm ani letos nebudou chybět důležitá a zajímavá témata týkající se vaší městské části. Nejprve se podíváme, jak dopadla analýza škol v Praze 5. Praha 5 si nechala zpracovat analýzu základních škol. Ta probíhala formou dotazníků. Na základě získaných informací bude vytvořena dlouhodobá strategie rozvoje školství na území městské části. Praha 5 si nechala zpracovat SWOT analýzu, která měla prověřit stav základních škol, které zřizuje na svém území. Cílem bylo zjistit silné a slabé stránky vzdělávacích institucí a také možné příležitosti a hrozby. Do výzkumu, který probíhal hlavně formou dotazníkového šetření, se zapojili žáci, rodiče, učitelé i nepedagogičtí zaměstnanci. To hlavní, co jsme získali, je nějaký komplexní pohled na jak jednotlivé školy, tak i školství na Praze 5 jako celku. Komplexnost myslíme jak v oblastech, kterými se zabývala, od vedení škol, průběhu výuky, vybavenosti škol, až po názory na školní jídelnu například. Dotazovaní pozitivně hodnotili přívětivou atmosféru na škole a jasná pravidla a postupy při výuce. Naopak jako nedostatky označili absenci dlouhodobé strategie rozvoje škol. Naše školy jsou skvěle vybavené, mají skvělé školní jídelny, panuje tam vlastně dobré klima, ale leckdy ty školy vlastně nevědí, kam kráčí, a když už teda vědí a mají stanovenou nějakou vizi, tak nepracují s jejím vyhodnocováním, nevyhodnocuje se, neevaluuje. Na základě získaných informací plánuje vedení 5. městské části vytvořit příručku, která bude určena ředitelům škol. Ta by měla být zpracovaná nejpozději do konce příštího roku. Rozhodlo se, že se musí vytvořit takovýto dokument, který by popisoval, kam školy budou směřovat, jaké školy bychom chtěli mít za 5, 10, 15 let. Chtěla bych vlastně vytvořit nějaké podpůrné prostředky, dokumenty, kuchařky právě pro ředitele škol. Praha 5 je zřizovatelem 13 základních škol a na jejich provoz dává 250 milionů korun ročně. David Vilček, Televize Praha. První adventní neděle nemohla v Praze 5 patřit ničemu jinému než rozsvícení vánočního stromu. Před kostelem svatého Václava na Smíchově se tak sešly děti i dospělí. Připraveno pro ně bylo občerstvení zdarma. V Praze 5 se to u kostela svatého Václava po třetí hodině odpolední hemžilo lidmi. Na programu bylo dlouho očekávané rozsvícení vánočního stromku, kterým oficiálně začíná nejkrásnější období v roce. Čekání na rozsvícení vánočního stromku si lidé mohli zpříjemnit například oblíbeným svařákem anebo dětským punčem a nechyběl ani bohatý doprovodný program. Probíhají tady dílničky pro děti, kde si mohou vyrobit něco z lineckého těsta nebo vyrobit nějaký vánoční výrobek, dáreček. A k tomu tady hraje hudební těleso, skupina, která zpívá vánoční písničky a vytváří to ten krásný vánoční kolorit. Pro děti byla jednoznačně nejzajímavější dílnička, kde mohli napsat dopis Ježíškovi. Přál bych se tiskárnu a dalekohled. No Lego, nějaký panenky, já už nevím. Já jsem psala auto, to s tím můj bláska. A pejska jsem chtěla já a nějaký vysílasky jsem chtěla. A pak přesně v 16.30 přišlo to, na co se všichni tolik těšili. 3, 2, 1, první adventní nedělí zároveň Vánoce rozhodně nekončí, ale teprve začínají. A pokud jste náhodou nemohli na rozsvícení stromku dorazit, pan zastupitel má pro vás do Štědrého dne hned několik pozvánek. V termínu 18., 19., 20. od 13 hodin do 19. tady budou probíhat podobné aktivity jako dneska, budeme pít svařák a budou tu všichni radní, takže se budou moct lidi s nimi setkat. A prosincové večery bude pak obyvatelům Prahy 5 zpříjemňovat nejen nádherně svítící stromeček, ale budou si u toho moct například i zabruslit, protože na náměstí 14. října pro ně bude připraveno kluziště. Ondřej Švec, Televize Praha. Jsme teprve v polovině, před námi jsou ještě dvě reportáže a krátký přehled zpráv. Komunitní centrum Prádelna v Holečkově ulici nabízí velký počet vzdělávacích, kulturních i společenských akcí a díky tomu je vyhledávaným místem občanů Prahy 5. Starostka Renata Zajíčková se proto rozhodla darovat tomuto centru dataprojektor a mobilní ozvučení s bezdrátovými mikrofony.
Taneční centrum Praha odmítá opustit prostory v objektu základní školy pod Žvahovem, které už déle než rok a půl od uplynutí výpovědní lhůty obsazuje a užívá neoprávněně. Městská část Praha 5 proto podala žalobu. Soudní líčení však nepřineslo verdikt kvůli chybějícím důkazům ze strany tanečního centra. Soud odročil jednání na únor příštího roku. I v roce 2020 mohou seniori využít zvýhodněné ceny plavání, a to každý pátek od 1 do 3 hodiny odpolední. V plaveckém areálu SK Motorlet v Radlické ulici tak zaplatí za 90 minut 50 korun. Sleva se týká občanů starších 60 let s trvalým pobytem na území Prahy 5. Radnice Prahy 5 začala vydávat zpravodaj Páťák, který poskytuje komplexní informace nejen odborníkům a pedagogům, ale i rodičům a žákům. Na základě velkého ohlasu bude vydáván v několika tisícovém nákladu a k dispozici bude i v elektronické formě. Ve školách se dějí mnohdy zajímavé věci, o kterých se však moc nemluví nebo spíše nepíše. Právě na to je zaměřen zpravodaj Páťák, který vydává radnice Prahy 5. Vždycky jsem pociťovala jako kantorka vlastně nedostatečný zájem ze strany veřejnosti. A proto, když jsem se dostala teda do pozice, politické pozice, nejdříve co by místo starostka z oblasti školství, dnes teda co by místo starostka, tak jsem říkala, že bych vlastně jsem si řekla, že tohle je věc, kterou bych ráda změnila. Chtěla jsem dostat do povědomí lidí více pozitivních zpráv o tom, co se děje v našich školách. Hlavní myšlenkou zpravodaje je přiblížit i na první pohled nevýznamná témata, která však skrývají hlubší smysl. Nabídnout tak velký prostor, který dovolí dát tam i zprávu, která z pohledu široké veřejnosti může být třeba nevýznamná, ale z pohledu dění ve třídě může být velice důležitá. Takže hlavní intencí bylo sdělit, co se ve školách děje, jak v tom pozitivním, tak často třeba i v někdy kontroverzním duchu, protože když se o něčem mluví otevřeně, tak v tu chvíli není prostor pro jakékoliv spekulace o tom, co se možná, kde, jak děje a podobně. Články například prezentují názory odborníků, představují pohled na výuku očima žáků nebo prezentují trendy ve vzdělávání. V čem je to první číslo jiné, je, že obsahuje také rozšířenou elektronickou verzi. A v té už jsme přinesli některé nové rubriky, třeba konkrétně v tomhle čísle je to Pojďme ochutnat a je to vlastně pohled na stravování ve školách. Nové číslo zpravodaje Páťák je už k dispozici. Kromě tištěné verze si ho každý může přečíst i na webových stránkách zpravodajpáťák.cz nebo si ho stáhnout jako mobilní aplikaci. David Vilček, Televize Praha. Praha 5 i letos nabízí občanům možnost zabruslit si pod širým nebem. Ledová plocha pro bruslaře vyrostla stejně jako předchozí roky na rohu náměstí 14. října a Preslovy ulice. Kluziště by mělo být otevřené do 1. března. Po roce opět městská část Praha 5 otevřela kluziště na rohu náměstí 14. října a Preslovy ulice. A otevření to bylo slavnostní. Nechyběla ani krasobruslařská vystoupení. Teď už je kluziště otevřeno veřejnosti a bude tomu tak do 1. března 2020. Co tady obyvatele čeká? Tak kromě sportování i dobrá nálada. K dispozici je možno je půjčovna bruslí. Samozřejmě to půjčení je za mírný poplatek. Bruslení je po celou dobu trvání zdarma. Děti si zde půjčí brusle za 50 korun, dospěláci za 100 a pro děti učící se na bruslích jsou k dispozici i hrazdičky. Je to určitě skvělý, moje děti rádi bruslí, takže jsme to uvítali. Líbí se mi tady hodně. Já jsem tady už 3. rokem a hrozně mě to tady hrozně baví, chce se naučit bruslit a baví mě to tady hrozně. Líbí se mi tady. Na led se sem dostanou i školáci v rámci vyučování. Ti budou mít půjčení bruslí zdarma. Připravujeme samozřejmě programy pro školy, které budou mít vlastně dopoledne a nějakou část odpoledne vyhrazenou pro sebe. A budeme se snažit dostat co nejvíce škol, co nejvíce školáků na led. Provoz kluziště na 3 měsíce vyjde radnici na 960 tisíc korun bez DPH. Příští rok se mohou bruslaři těšit na několik novinek. Plánujeme i rozšířit kluziště. Velmi žhavou lokalitou je Barandov a chystáme možná ještě nějaká další překvapení, protože uvědomujeme si, že toto kluziště je malé, že to je opravdu spíš pro menší děti a my bychom rádi uspokojili i ty větší, starší, dospělé obyvatele Prahy 5. Kluziště o rozměrech 10x20 metrů tady můžete navštívit denně mezi 10. a 21. hodinou. Blanka Holoubková, Televize Praha. Více se už do tohoto dílu nevešlo. Děkujeme za pozornost a brzy na viděnou.